A já jsem Maki a vítám vás u dalšího Minecraftu s Vendou. Jus. A máme tady pokračování z téhletý dimenze. Jo. Normálně my jsme si chtěli, nebo takhle jednoduše, trošku se obávám, co tady bude. To jo, no. Protože četla jsem některý komentáře a někdo tam psal, že tam jsou nějaký jako zlý monstra a že jsou fakt těžký. Dej, koukám nějaký. Takže tak, a teda beru si ty svíčky, ty jsou určitě dobrý na design. Jo, takže to jsou určitě fajn. Ani nevím, čarujem, jo. Ani nevím, jestli se to dá zapálit, možná jo, viď? Nevím, zkusíme to, ale řekla bych, že jo. Proč se mi to dlaglo? Dobrý, jsem se leklo. Hele, torčky mám tam udělaný portál nahoře, myslím. Nejsem si teďka i dobrý, jo, je tam. Creeper, jo, toho jsme viděli, ten tam byl, to bylo v pohodě, to jsme viděli. Jinak všimli jste se tady na té minimapě nahoře, že tam jsou červený nějaký tady něco? Potečky, hele, tam je něco svítí. Hele, diamanty! Kde? A jo? Takže dneska máš štěstí ty, jo? Jak já minule. Očividně, očividně, hele, ještě jeden tam je. Takže jsou tady prostě zlý monstra. A jsou tady, něco tady dělá divný zvuky. Dělá, no, já teďko schválně se zkusím proklopat jedním směrem, protože mi přijde, že tady možná tady bude teprve cesta. Ono to správná. Svítí. A bude to svítit, když to takhle ještě tak to si beru taky domů. To čaruju. Svítí. Tady jsou takový krystaly, oni svítějí. Aha. Tak to chcem. No to jo. Rozhodně. A vydala bych se možná Vendo, jak jsi šel tímhle tím směrem, tak někam dolů, protože mě, nebo tamhle tady, tady někde, že jo, to tady. Tak jako... Za mnou, Maki. Ok, běžím k tobě. Jsem našel cestu totiž. Nevím, jak kdyby tady někdo skřípal zubama. Jo, je to prostě strašně divný. Jo, našel jsem cestu, kterou jsem si musel prokopat. Mm. Jo. Tady, ale někde jsme tady, hele, sem tam budu teda torčkovat, jako vidět tady je celkem v pohodě, bych řekla. Není to nic hroznýho. Houba! Máme Enderman. Houba. Chceme houbu? Aha. Tak tu houbu nechceme, Vendo. Když to zničíš, tak z toho vyjde poison. Hele, tady tam máme creepera, to si klidně zabij. A Endermana pozor, jo. Na to nekoukej. Dobrý. Na to nekoukej, takže my tady můžeme najít i normálně diamanty, to je jako celkem dobrý. No, kam teď, Vendo? No právě teďko nevím, ale vidíš teďko tady, že tamhle nějaká evidentně asi ulička na té minimapě, když si to všimneš. No jasný, vidím, vypadá to maně, kdyby tady spíš Noroval? Nějaký krtek, myslíš? No, nějaký třeba, teďka zase se vrací populární věc do filmu, jako máme třeba například v Duně, tak ty... Červa. Červy, ano, hele, diamanty, jsi slepej? Asi jo. Já jsem teďko koukám, že to je ten chiseled deep slate, jo. Chápete to? Kde? A jo! Pustý. Ty hele, tady moc tady bude asi dobrý těžení na diamanty. Řekla bych, že už momentálně doma máme 50 diamantů, takže máme podle mě i na full armor už. Rozumím. A tyhle ty bloky jsou takový, já nevím, divný. Největší problém si myslím, že tady v té lokaci bude to, že vlastně musíme najít nějakou cestu. Nebo jestli máme jít ještě níž? Myslíš? Nevím, tak to zkusíme. Teďka půjdu jako, budu kopat asi na blbce, ale budu kopat pod sebe. A ta láva tam? Zatím ji na mapě nevidím, tak to je jediný jako co... Aha, někam jsem se prokopala. Jo, počkej, k tobě můžu? Jo. Klíďo. Okej. Okay. Někam jsme se prokopali. Hele, Deep Slate Redstone je. Já už jsem něco slyšel. Já furt slyším, jak kdyby tady... Nevím, to je takový... Zní to jak nějaký hmyz, jo. Jo, je to divný. Do prdele, co to bylo? To byl asi tenhle blok. Trapa! Jakože trapka, vidíš to? No, vidím. Je to fakt divný. Torčky taky mám, takže v cajku. Ale nevím, teda jako já mám ještě jsme... uhlí ještě nějaký. Jo, zatím jsme teda nenašli jako... O, tady může mít ještě níž, Maki. Jdem níž. Ale třeba to bude až někde jako fakt jako nízko. Teďka to trošku vypadá jak vstup do nějakého dungeonu na měsíci. No teda. Okej, okay. A teď to končí. Aha, tak to jsme se někam odstavili. Ale počkej,
Ale koukni na tu mapu, hele diamanty, na tu mapu, jako furt se rozrůstá a tady nějaká fialová baňka před náma. Já si zrovna říkám, jako že by tady mohla, a, okej, okay, že to si rozsvítila, aha. Já jsem si myslím, že tady by, ty co ten zvuk, to si slyším, jak by to bylo už teďko vedle nás. Třeba počkej, nás, tak... co když nás to pronásleduje, no to asi ne. Já zkusím dolů. Je co? Ne, tak možná nad náma. Maky, pozor, jo, hlavně... Čum na to! Co tam je? No zatím nic, ale jak se to rozrůstá ta mapa. Hele, jsem jo. V tom. Okay. To je klasický ten, krystal. Jo, ale vidíš, jde to na té mapě. Ono se to fakt začíná fakt rozrůstat, my jsme byli tím pádem někde nahoře. Jo, počkej, vypadá. V tom případě, ono by stačilo, když půjdeme tady tím směrem, to je fakt jako kousek. Jo, to je nejblíž. Tak kalcit, hele, kalcit jo, tady můžeš vykopat. Diamanty. Mi to další. Připomíná jak marble, jestli se to jmenovalo marble. Jo, jmenovalo no. Že jo, dobrý. Počkej, já to zkusím vykopat, dejme tomu tady. Se dolů půjdeš. Už vidím lávu. To fakt. Ale ne, že přímo jako na minimapě jo, vidím najednou z něčeho nic. Tak já se neříkej, myšlej. Jako půdal. Šup, no tak. Jo, hele, už něco? Chceš níž, jo. No, hele, jo, teďka jsem vykopal nějaký dvě trapky. Hele, dřevo. No, právě, počkej. Maky, já jsem tady, pojď, prdolu, nebo kde seš? Já jsem trošku kopala ještě o jedno dál. No tak toho, to je creepy jak sviň. Já jsem trošku nad tebou. Nechci si spíš portnout na mě, jsme u sebe? Já tam dojdu. Ale je to jak... Jako jsme teďka měli vlastně to metro, co jsme našli nahoře, tak jo, tady je tak to taky. Jo, tak podobný, že jo, jo. Ty krása, ale jako tohle je fakt creepy. Dostaneme se k Vendovi a něco tady, jo, to budou ty liány. Dostaneme se nějak směrem k Vendovi. Jakože, vypadá to jo, normálně. Jo, ale furt někam jde. No. No jako vypadá to tady úplně totálně normálně, ale až na to, že úplně jsou tady jako šílený nějaký divný zvuky, že jo, furt. Ale diamanty. A druhá věc je, že... tamhle možná v dálce... To vypadá jako kdyby tam byl to... Nějaký vězení nebo něco taky, jo. Mhm. Než hlavně musíme jít k sobě, Maky, kde seš? Já tady se noruju, protože vidím na minimapě. Ha, já už tě na minimapě ani nevidím, jo, konečně. Jsi zombík, fej. Ty vogo, teďka jsem se maně lekla, že tady na mě něco vyskočí. Ale dobrý, jenom to je zombík a diamanty, tak ty vidím ráda. Já jdu za tebou, prosím tě, jo, radši, jo, protože já už fakt jako nevím, kde seš. Já už zase nejsem tam, ty jsi já jsem... pode mnou! Jo. Jo? No, vidíš. Jednoduše. Super, dík. Jak by to makina tady ještě půl hodiny hledala? Hele, našla jsem diamanty. Já jich mám kupu. Já už jich mám 27. Sakra, jenom 9. Já jich mám kupu a mám další. Ne! To byl jenom jeden trapný. Jo. Dobré, hele, pojď za mnou. Tady je fakt diamantů hromada, takže fakt to nemusíme jako teď celou dobu brát. Zombík, pozor. Ale zatím nic novýho nevidím. Taky ne, ale když se podíváš, jo teď to teda není vidět, před chvilkou teda evidentně asi byl, mně přijde jakože v fulzovkách rozbřesk, takže tam byl jakoby takový divný, no, jak to říct, takový divný světlo tam byl, jak kdyby to bylo prostě v pozadí. Tak jo, prosím, máme tady česku, já tě portnu rovnou. Je tady čestka, tak schválně, Duffy? Nějaký backpack jsem našel! Tak super. Počkej, můžu se dát na sebe, jak se to může dát navet na sebe, počkej, slot, left, shift, tam bylo něco psáno. Počkej, ale budeš backpack, shiftovat a dáš třeba Ečko nebo něco takovýho. Jo, takže on to je položit. Vždycky ho položíš před sebe. Jo, musíš ho mít ale jako je v jednom tamhle slotu. Je taky čestka, vidím. Okej. Okay. Co jsme s Vendou, no? Ještě promiň, že do toho skáču, ale hele, TNTčko. Co jsme s Vendou zjistili, takže vyšlo zase strašně moc updateů do tohoto modpacku. Ale když jsme to zkoušeli zprovoznit na to novější, tak nešlo nám to spustit. Takže zatím hrajeme furt to starý, ale chtěla bych určitě nějak docílit do budoucna, aby jsme měli to nový.
Jakoby ono největší problém byl v tom, tam byl enchant vedený spider, takže pozor. Mm-hmm. Největší problém byl v tom, že nám nešlo jakoby to spustit, protože tam zase přidali nějaký nový datapacky. A prostě to spolu nekomunikovalo, nechtělo se to spustit, takže... Ještě to nebylo kompatibilní. Ano. Takže tak, dám ale... trošku... Je. Zabil jsem to tady všechno, takže jestli chceš, tak pojď za mnou. Ok. Ale... Já nějak jsem jdu. K tomu. Jo. Já furt jako koukám, jako kam jinam bychom mohli, protože mi to tady zatím tady jako celý přijde jako jedno to samý o furt. Jo. Že se to jako mě generuje. Mě taky, ale vidíte, tam na minimapě jsou značky jak červený, tak i jako fialový. No, je to pravda. Jako něco tady bude, ale my jsme jeli ta a ještě jsme to nenašli. Když tak nám můžete napsat nějaký rady na ten biom, protože... Dolů. Vidím diamanty. Jo. Napište nám ještě nějaký rady na ten biom, protože věřím tomu, že hodně z vás bude vědět, co jakoby v podstatě v tom biomu můžete dělat nebo ne. No v té dimenzi, máte totiž jako dimenze, že jo, nová. No. Takže když tak nám jako můžete napsat nějaký rady, protože, je tady docela dost Endermanů. Jo, a docela mám další dost diamanty. A další diamanty. A já si budu muset dělat nový krumpáč a rovnou si udělám co diamantový, že jo. Dobře. Nebudu si upejpat. A neudělám si vykopávku jako z Ironu, přitom jsem si ho jakoby vzala kdyby náhodou, ale tak, když máme tolik diamantů. Chápu, já už tak ten diamantový žád dávno mám, že jo. Hele, je tady spousta, ale spousta mobů teda, jako, takže jestli chceš, mohla bys mi třeba pomoct. Jo, diamanty. Ale opravdu jenom pokud chceš, jo, nenučím tě, jo. Jo, no vidíš, to zvládneš. Ty zmetku. Já jsem to tady nějak, jakože já jsem skočila dolů, jsou tady dělený jakoby pilíře dolů a byly tady ty diamanty, že jo. Chápu, hele, já to tady teda spíš asi vidím teda na to, že já to tady takhle nějak jako proběhnu. Jo, jdu směrem k tobě. Že tady jsou mobové, já to tady aspoň teda jako naspavnu ty torčky, jo, a rovnou půjdu dál. Oh, tady je lávový jezero. Oh. Ježíš, tady je enchantovaný diamant, ty vogo. Emerald taky ne. Enderman. Jo, Enderman. Dobrý enchantovaný emerald. Že jo. A nevím proč, víš jak jsou takový ty jak, ne že liány, ale takový divný věci na těch, blokách, jakože kdyby to byla tráva. No. Tak mě to strašně připomíná emerald. Dobře. Boom. A toho by mě jako vážně nenapadlo. Nevím, prostě mi to tak jako přijde. Ještě další a diamanty. Další diamanty. Já mám i gold, tak ten beru taky. Ten se bude samozřejmě hodit taky. A bum. Nevím jako jestli třeba můžeme diamanty. Jít jako ještě zase, ještě jako níž, jo? Prasky. Jako napadlo. Bum, super. Hele, já to mě jako nezmím. Napadlo, že bychom možná mohli i níž zase ještě, ale těžko říct v tom a tom. No jasný, tam podle mě už bude jenom láva, protože když se podíváš na tu minimapu, tak je to celkem takový jako spíš lávový, než nějaký jako něco víc. Chápu. A tady je to dobrý. Tady je to dobrý, ale zatím žádný monstra jsme nenašli. Možná v těch updatech už tam budou. Ale to bych možná, to asi jako zjistíme až teda jakože pokud se nám to nějak povede rozjet. Ale myslím si, že stopro tady něco bude novýho. Ale mně se na mapě ukazuje nějaký jméno, že Skulk Zombie, nevíš co to je. A jo, vidím. By the way, ten zombík má na sobě baťoch, tak ho zabij. Diamantovej. Jo, on je nějaký suprovej, protože... Ježiši! Týpek. Co to je? Forgotten, nějaký zapomenutý, nevím co to je. Dořiti, já mám jedno srdíčko, Vasa. Je mrtvej. Jdu po tom zombíkovi. Já dostanu dozad a jsem řití, dobrý. Je tady hrozně mobulečko. Já jdu tamhle na toho skeletona. Mrtvej, pozor. Dobrý. Utekla ještě, jsem. Ještě toho zombíka má 27 HP, ještě. Tolik? To jsou nervy. Budeme si muset udělat ten enchant. Asi jo. Už budu muset nějak dostavit ten barák. Baťoch z něho nevypadl, tak nic. Asi určitě. Já jsem teďko fakt zrvej, co je sakra ten Skulk Zombie. Taky pojď sem! Kde? Jelej, jde to za mnou! Hustý. To je ono, to je nějaký ten Skulk Zombie, to je něco novýho. Yeah.
Jo, takže zajímavý. Jo, počkej, a na mapě, na minimapě je napsaný Warden, vidíš to? Hele jo, a hodně i tady je další Enderman a má na sobě taky baťoh. Hele, ten Warden, tak to má být Vonda, právě speciální... Vonda, asi po mě, shit. To je zrovna s tím baťohem. To má být právě speciální mod z tohohle, z těch dimenze, jo, ten Warden, jo? Mhm. Takže toho bychom možná mohli dělat a třeba by z něho padlo něco super, ale těžko říct. Mám jedno srdíčko, Václave, ochraně. Snažím se, chvilku, se taky tady nahýluju. Dobrý. To je v pohodě. Hele, tak, ale tak jdem potom Wardnovi. Bychom mohli, ne? Ale jo. Pojď Maki radši se mnou, pojď nahoru a jdeme spolu, rychle. Bum. Marky. Já vezmu ještě ty diamanty, jsou důležitý. Ježišmarja, k čemu ti budou miliony diamantů? A jakýmže směrem jdem? Tady pojď za mnou, já jsem to tam viděl, když teďko to tady teda nevidím, že by tam měl být ten Warden, ale tímhletím směrem by měl být, ale nicméně máš HPčka už? No, skoro. Tak doufám, že to teda vyjde. Já se pět má jako hovado. Mám půlku HPček. OK. To je jako v rámci možností u mě celkem dobrý. Hele, další diamanty. Ježišmarja, okay. Tady se maní lidi, když jestli máte fakt rádi diamanty a diamantové bloky a tak, tyjo, tak tady se prostě nabažíte, si myslím. Jo, to asi ano. Hele, ale nevidím tady teda, že by tady teda jako někde byl ten Warden. To je hrozná škoda, protože já jsem se na něj teda docela těšil, jako co on jako všechno jako umí a takhle. No a jasný. Nevidím ho, podle mě on se despavnul. Co tak jako mu jako chodím tady jako ještě do jiných vidím pater se toho zombíka na mapě. Toho jo. Vidím na mapě. Supportnu. Tam tím směrem. Aha, viděl jsem tam jak něco, no. Sakra, co spadnou tamhle, hej, jestli ho chceš zabít. Chceme ho zabít? Jo, chceme, pojď. Ale je tady. Ono je štěstí, jako on má málo HPček, takže to není nic hroznýho. Jo, no. Boom. Ale no, nic z něho jako nedostali, což je celkem škoda. No, taky si říkám, že jakoby nic spíš jako nedává, nebo tak, chápeme se. Jo. Chápeme se. Tady taky když nic už nej. Mám stack diamantů. Tak taková škoda, že on se tady prostě despavnul, to je hrozný. Jasný, takže prostě úkol bude jednou, že ho budeme muset najít. No, zabít ho, já bych ho chtěl vidět. Já bych to určitě nechala, spíš na to, až bychom měli, pokud teda to zprovozníme, i ten s těma updatama. Jo, rozumím ti, no. Protože no, takový to, sice jo, teďka bychom ho třeba našli, ale pak bychom se sem stejně museli třeba jednou vrátit, protože sem něco přidají. Což by byla škoda vlastně toho jako nevyužít rovnou takhle naraz, ale teda Maki, ty skla se mi brutálně... Ochraňuj mě, ženo! No, ale mě spíš střílej. No, já jsem vás skoro mrtvej. No super, ale já tady padám. Tak nesmíš padat. Padám. Je, sorry. Zase jsem spadla. Maki! Jež, sorry. Je, zase jsem spadla. Dobrý. Není možný. Hele, tak se vrátíme nějak domů. Teda spíš se tam portneme. Tady už je to, už to začíná být nebezpečný, jak je tady ta tma a už nemám torčky ani uhlí. Jo. Takže tak, jdem se portnout domů. Hele, diamanty. Ježišmarja. Diamant. A jdem se portnout. Dobrý, neumřela jsem. Good. Vendo. Tu jsem. Super, jakýže to byl blok tohle? Super. Super, já ho tady nemám. Nahoru koukej. Nemám. Co mám dělat, Maki, ale fakt nemám, bez tak srandy. Tak portni na mě. Portni se na mě. No to už nepůjde, že jo, prostě seš jiný dimenzi. No, zkus to, zkoušeli jsme to i u toho. A, tak jo, jde to. A divný, tam už žádný bloky právě nebyly, víš? Jo, tak. Tak nevadí. Jinak, ještě, promiň, ale no. Teď najednou něčeho nic vidím, že evidentně v lávě jsou ryby. Jo, minula jsem je zmiňovala. A ty jsi říkal, co? A já, počkej. Jsou tam zlatý ryby. Aha, já jsem tam chtěl hodit jakoby normální klasický fishing rod a nic se nestalo, sakra. Jsem tam, ono když přijdete blíž, tak jsem je minule viděla, jo. Takhle přímo nahoře pluly prostě zlatý ryby. Oni jsou někdy tady blízko, ale teďka je momentálně nevidíme. Takže možná, kdybychom měli ten poťák, že si můžete vlastně dostat pod vodu. Jo, tamhle, vidíte, tamhle je ta zlatá ryba. Počkej, ukaž. Tamhle. A jo! Jasně, kdybychom měli fire resistance, tak úplně v pohodě tam jdem.
Přesně tak, tak třeba jednou. Jo. Portnem se ještě domů, nebudem to chodit pěšu, že jo? A jinak tady žádný novinky, změny zatím nebyly, ale jsem ráda, že se vám tohle to líbí. Jsem ráda. A zatím to vypadá, že ryby tady jsou a oba dva axoloti stále taky. Jo. Jinak, pokud se nepletu, nejsem si jistá, takže mi to ještě tak napište do komentářů. Venda se minule ptal, vlastně potom, když jsme to zatočili, tak jestli se ty axoloti rozmnožujou pomocí, co jste říkal ty? Já vím, že už pomocí čeho se dají, pomocí tropické ryby. Jo, vlastně, pravda, ty jsi to vlastně hledal, pravda. Pomocí klauna očkatého. Ano, pomocí klauna očkatého. Tak v pohodě, já jsem myslela, že to, že jsi na to zapomněl, že jsi to nemohl najít nebo tak. Ne, já jsem to pak jakoby našel, ale problém je to, že jakoby klaun očkatej se těžko celkem hledá, je to jakoby tropická ryba, no, takže, asi tak. Jo, jasný, tak to třeba jako najdem, já tady zatím uklidím si do čestek svým způsobem, teda jako co vím. Určitě to tady chci prostě, nebo takhle jednoduše, budu to muset rozšířit, protože už teďka to je jen tak tak obecně, že to se to sem vejde. A asi, tohle to tady určitě nechám, tady bych to asi nerozšiřovala, tohle je taková ta základní, takový ty základní věci, které prostě vždycky budete muset potřebovat, jo. Ale tímhle tím směrem, nebo ještě možná uděláme to tady, tímhle tím směrem bych asi udělala, vlastně nemůžu, tady je dungeon, ale on tady končí někde. Takže když to asi otevřu směrem tady, v tomhletom prostoru, tak bych tam dala ostatní čestky takový přesně na takovýhle věci, co jen tak jako asi už neseberete, zároveň bych asi chtěla různý ty dimenze rozlišovat podle nějakých čestek, že každá dimenze bude mít nějakou svoji čestku, momentálně teda to je v této horní čestce, ale pak to určitě bych to nějak, jo, ne, tady, bych to nějak teda rozlišila podle barev. Chápu. Takže asi tak, no nic, a já si myslím, že tady to asi ukončíme, Vendo. Dobře, já jsem se teďko tady odkliknul quest a tam jsem získal nějakou knížku. Ohledně té nové lokace, ale bohužel tam to je jako knížka jenom o tom, jakože někdo jako nějaký příběh. Jako, jo, no tak to si čistě. Je tam hrozně ticho a zima, no taková kravina. Jasný. Jinak do příště se asi budete moc fakt těšit na ten nový skládek a chtěla bych zkusit i ten enchant, ale uvidíme, co stihnu, takže asi tak. Mějte se krásně a čus. Čus.